takových malých, to je nejstarší vyobrazení 1593 dřevoryb. Takže tady na tom modelu ze 14. století vlastně už vidíte celý střed dnešního města Brna v těch hradbách a vidíme tu i tu Orlí ulici. To je tady tato vlastně. Od té jakoby měnické brány, ta stojí vlastně dodnes, takže to může být takový náš záchytný bod. Měnická brána tehdy byla o jedno patro vyšší než je v současné době. A vlastně vidíme, že celé to město obklíčovaly ty hradby. A Orlí ulice vlastně, tehdy to byla ulice Měnínská, ústila vlastně do té měnínské brány, která pokračovala ve směru na Zábrdovice. To měnilo. Já jsem si teda vzala na pomoc v podstatě. Možná ještě více, tak tady jsou vlastně zakresleny tady to skopie, jak to asi tak vypadalo v tom 14. století. To město, protože jak jste byli v hradbách, tak v podstatě ty parcely pro domy zůstaly přibližně ve stejné podobě po celou dobu, že jenom někdy se třeba sloučili, někdy se něco zbořilo a tak, ale ta dispozice té ulice zůstává vlastně stejná. Když tak se můžeme ještě podívat, třeba tady mám takové obecné, nebo jsou to plány, které vlastně, to je vlastně Brno rozkresleno takto, těch historických, která vzala všechno. Takže tehdy vlastně byly ve mně ještě žádné hradby a jenom vlastně obyvatelé Němci, potom uprostřed města se říká Valoni a české obyvatelstvo. A ta Orlice je teda která teď? Tady je Petrov, minorité, čili tady. Jo. Jo, by tahle tak nějak by měla, mohla vést. Takže to je v podstatě jako... Že to zůstává, tam... že už tady tehdy ty kláštery. Jo, že to, ale ještě nebyla jmenovaná, i když se objevuje, že v 10. století, ale nevím, jestli se to dá říct, že v 10. století už tady existovala Orlí ulice, nebo Měnická tehdy ulice, to asi ne. 14. Jo, čili ta Měnická čtvrt a tady už je ta Měnická. S tou hradbou. Právě potom třeba na těch obrazech uvidíte ty hradby, že vlastně to nebyl jenom jednoduchý pás, ale že tam vlastně třeba v tom mezihradbí bývaly zahrady, ovocné sady a tak. Možná, že když si to vy jako nafotíte nebo si to zvětšíte, takže to bude dobře zřetelné, že při tom zvětšení je to celkem jo, takže tam byly i zahrady vlastně, i tady, že to můžete vidět, že to byly takové domy odpovídající vlastně tehdejší době s těmi dvory, jo, asi případně s těmi stavěmi nebo zahradami a tak. To je vlastně těsně namalovaná situace, dá se říct, v podstatě to není obraz toto teda, ale je to plán města namalovaný po příchodu Hradevita de Suš, který dostal od císaře vlastně příkaz jako vést nebo velet obraně města před Švédy v tom roce 1645 a přišel někdy v tom březnu, do 3. května byl schopen vlastně tady kolem těch hradeb vytvořit takový volný pás, asi na 800 kroků nebo 600, teď přesně nevím, aby se nepřítel nemohl zachytit a potom vlastně tady všechny ty domy byly, co tady vidíte, základy, tak byly srovnány se zemí, aby zase se v nich přítel nemohl, nepřítel nemohl zachytit a nemohl z nich město nějak ohrožovat. A co se stalo, když padla by Vídeň, no. Takže no, to jako mělo takový význam. No. Je právě zábrana zvuková, takže to je tady tenhle. Měnická brána by měla být tady tam, jste to. Takže pak si to říkám to dobře. A to vlhání Švédy, to byla teda... To byla nejslavnější, nejvýznamnější událost. A tady ty obrazy vlastně, potom ještě 1742, tento obraz ještě, ne ten stejný, ale podobný, je v Mariace a vlastně to nechala malovat, jak se to dá říct, magistrát. Jak bych to formulovala, jako na poděkování a i z toho roku 1742 jsou potom umístěni oba dva v kostele v tom Mariace.
takže to byla taková dobová zvyklost asi. No a tady ta veduta, to se říká bílá veduta, tak jako nejkrásnější zobrazení Brna. Tady to za vámi, to je z roku 1675, u konce na Měnické bráně. Byly od roku 1593 hodiny v té době. Teda byly čtvery, nevím, tady na tom se mi tam nikdy nenapočítala na tomhle obraze, ale měly by být. No a tady je kostel svatých Janů. No a toto je vlastně ten klášter františkánek. Stará radnice, takže zase tady z pozice zůstává stejná, i když jako v těch střechách, že není moc, nejsou ty ulice zřetelné. Tam třeba žil, já nevím, Tomáš z Klausenburku, to byl známý lékař, to asi, to víte, zemský lékař vlastně, který vydával i odborné publikace. Potom, myslím, ještě tam žil nějaký písař, teď si nespomenu, městský tedy, který mýval vždycky velice významnou funkci. A další zase bychom, kdybychom vzali ty rejstříky, tak bychom se dopátrali, která ta řemesla, nebo kteří řemeslníci vlastně v té ulici žili.